Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to video... Video neobvyklého dne, jo? Vidíte ten den za náma. To je den. Je tma. Prostě tak, no. Ale nevidíte jen takhle, ale nevidíte se, prosím, takhle, už je nevidíte, ale já udělám toho. Čus! Kam teď já? Ok, pojď sem. Uni, teď já! Uni! Dělej pod svém chci taky! Nemůže jít na YouTube, vole, to musím zamazat. Já to můžu zamazávat. Ne, to je jedno. To se zamaže, všechno, a i jeho obličej, hlavně. Cože? A i můj. No to nemůžem. Ne, dobře, dělám. Tak jo, Ondra, jdeme, no vám, a teďka už vysvětlíme, o co jde. Ok lidi, jde o to, že budeme hrát tři v jednom, takže tak. Tři? V jednom. V jednom! Takže jdeme. Ne, jedna. Jedna, v jedna. Takže jdeme na to. A počkej, kamo, já jsem zařval v, vole, tak já zařvu jakože na tebe, že jdeme V1. Jedna V1, jo, Sebo? Jo. Ok, lidi, jdeme teďka na to, že, Ondro, ještě si pamatuješ na sebe, ještě si pamatuješ spolužáky nějaký ze školy, kam schodíval? Pamatuješ? Asi jo. Asi jo. Tam je to světlo. Vy si nás taky pamatujete, vy si je taky pamatujete, tak to ne. Rádi, protože nějaký dáme do popisku, takže tak. No, nebudeme dávat do popisku, kecám samozřejmě. Takže tak. Určitě sledujte můj Instagram, odebírejte mi Ondru, dejte like a vrhneme se na to. Tak jo. Ok lidi, bude to teda tři v jednom, jak jsme říkali, a první otázka teda je. Budeme znovat od tebe. Já nevím, ty začínáš. Tak jo. Tak kdo je největší žerou z naší třídy, kámo? Co? Kdo nejvíc žere z naší třídy? A já to vím na 100% podle mě, kámo. Dominik Strádal? Dominik Strádal, kámo, si myslíš? Asi, já si myslím třeba Vítek Knapel, kámo. Lidi, určitě ho znáte, je to takový ten kokos tady. To je úplně nebyl, on tady chodí. To bude tak tlustej! Ano, je to trošku tlustější, ale jdeme na další otázku, takže já pro mě Vítek Knapil a pro tebe... Ondro, nedělej blbosti, pro tebe kdo? Co? Pro tebe. Taky Vítek? Ne. Pro mě je přece Strádal. Strádal, dobře, jdeme na další otázku a teďka zvíš ještě. Kdo se nejlíp učí? Kámo, tak to já vím na 100% Dominik Strádal, kámo, ten píše, jak kdyby normálně okopíroval, vole, Jamesa Bonda, vole. Víš, koho jsem si myslel já? Říká mega, píše mega dobře a učí se. Koho jsem si myslíš? Dominika Strádala. Já tebe. Kámo, tak dobře, jdeme dál. Jdeme dál a teďka to bude... Kámo, já to vždycky budu zamazávat, jak přemýšlíme, vole. Černota. Ty vole, to je letadlo, dívejte lidi. Matala, vole, tak a šarili. Ty vole, to ukážu. Lidi, tady je letadlo. Letadlo, ahoj. Čijte. Nejde to kam. To je jaký. Takže začíná seba. Jdeme další a to bude, kdo nejlíp hraje sportové hry. Teď. Já podle mě to jsem já, anebo Honza Uhel. Honza. Honza? Mhm. Podle mě, ale jsem tam podle mě ani trošku já. Jako. Kámo, nemůžeš hlasovat pro oba dva, musíš pro jednoho. Kámo, já bych dala si sebe. Já je jako miluju ty sportovní hry, takže... Já dám sebe, teda vážím se teda. Máme problém. Máme na to poslední 3 minuty. Tak jo, jdeme na další otázku, dělej. Kdo je nejlepší v matematice? Já mám v matematice. No. Blblblbl. Stranský Jan. No, jak je sám. třeba...
kámo, kdo je nejlepší v matematice, ale kdo měl jedničku z matematiky. Dominik strádal. Kámo, on strádal prostě, to je, prostě, on se učí, leží tři dny, úplně nejlíp, kámo, úplně nejlíp, do, kámo, nejlíp bys řekl, kámo, ty bys řekl nejlíp, prostě, a já chápu, že bys řekl nejlíp, protože prostě je nejlepší, kámo, nejlíp. Nejlíp se učí, a Dominik se mi dá like. Tvůj telefon. Kámo, jdeme na další. Kámo. Musíme pro tvůj telefon. Kámo, pro díl, běž si pro telefon. Ne, tak lidi, tohle by stačilo a zatím... Fuck. Dejte odběr, takže jo, tak. A like. A mě sledujte. Tak na jo. Instagramu. Tak jo. Na Instagramu. Jo, jo, jo. Jo, jo. Kámo, lidi, a mě taky. Tak jo, tak čau. Ok, lidi, tam se to vypadá po tvrdým makání, lidi. Se zbalíme a jdeme pryč. Takže tady to dáme svítí divně a tam je moje, kam tam je mamka, už odcházíme, pojď vole, kam já nevidím na cestu, že jo? Kam tady je Vondra. Vondra? Kde je mamka? Lidi, tohle bude jeho nový kanál, Vondra, Vondra.cz. Ok lidi, to by asi stačilo, my se s váma už vážně loučíme, dejte odběr, sledujte mě na Instagramu, ho taky a dejte like, čus.